Ezo TV vám odpoví na vaše otázky. Nebojte se toho. I teďka pán Láďa zkusil svoji věžbu. Nebál se toho. Ukázal, co dovede. Trápí se s ním, co měl v tom životě. Cítí ztrátu a chce zpátky svoji paní. Jenže tady cítí velkou nedůslednost. Zkazil všechno, co měl, ale stejně cítí tam tu lásku, cítí všechno, co vybudovali, ale tady je velká ztráta. Nebál se toho, otevřel svoje oči, teďka, že je poslední dobou, jí chce, jdou svátky. Cítíte se sami tak, jak vy, jak Láďa? Nebojte se toho, jsme tady, ukažte vaše srdce. Třeba čeká právě i ten druhej na tady tom čísle a ukáže, kdo je ve vašem srdci. Jestli je ten pravej, jestli máme nějakou nevěru, jestli on to přijde na to, manžel, nebo on mě miluje, nebo mě nechce. Nebojte se, nebojte se. Halo, halo, slyšíme se? Halo. Ano. Dobrý večer, s komu mluvím? S Jolandou, Jolandou ve studiu. Do studiu jste? No, tak mám takový dotaz. Bych te řekl něco pro nějaký cizinec, kdyby nahodou, jako já jsem cizinec a bydlím tady v Česku, tady pracujem, tady jsem zaměstnaný. Není problém. Máte otázku, jakou byste chtěl? Ano, mám. Takže jak mi projede tady v český stát? Jak vám to projde, ten český stát? Milej zlatej, tady vám projde v tom českém státě. Najdete si krásnou mladou ženskou, velice bude úspěšná, velký peníze budete mít, synu. Já ti žehnám, protože ty máš v tom velkém státě tady na Čechách velkou budoucnost, protože tam, kde jsi žil, hodně si trpěl a hodně si hladoval, ale já ti přeju, synu, hodně zdraví a hodně lásky. Jdeme dále, protože teďka vy máte šanci, protože 906 70 11 11, ptejte se, halo, halo. Na všechno vám odpovím, tady vaše věškyně Jolanda, nebojte se toho. Vidíte, jak i chlapi jsou odvážní, i tady, co se dokáže vybudovat cizinec, co se může všechno zůstat, jestli má odjet nebo zůstat, ale tady má tu krásnou budoucnost. Já mu přeju hodně, aby úspěšně vybudoval tu sílu a on hodně trpěl, protože trpěl a bylo mu utlačeno, neměl tady nic, ale teďka přijde ta láska a i vy čekejte tu lásku. Jsem tady k vám poprvé a já jsem ráda, že budeme neustále přepojení na tady to číslo 906 70 11 11. Chci každému pomoct, aby očekával moji pomoc. Moje jméno je Jolanda a vím, že hodně tady už prošlo mezi váma, hodně věštů, a aby byli s váma spokojeni. A budete se mnou neustále i vy spokojeni, pokud si budete mě žádat. Ano, moje jméno je Jolanda, odpovím vám na ty otázky, co vás čeká a nemine. Já vidím, že všechno někdy přijde v dobrý a kdo je dobrý člověk, se ukáže. Haló, haló, slyšíme se? Ano, dobrý den, tady je Jitka. Těší mě, Jitko. Já bych měla dotaz na mýho syna. Prosím? Já bych měla dotaz na mýho syna. Ano, rozumíme, tak povídejte. Nastupuje, zítra by měl nastupovat do Rokycan do práce. No? A chtěla bych vědět, jestli ho tam vezmou a jestli se mu ta práce tam bude líbit. Tak dobře, můžete položit sluchátko. Tak, podíváme se na syna, jestli mu ho tam přijmou nebo ne.
tady vidím, opravdu, že ho přijmou, tady vidím, že bude mít nějakou známost. Bude tam dělat, ano, v těch Rokycanech. Ale tady vidím, že vy neustále máte strach za svého syna. Nechte ho trošku žít, maminko, protože váš syn už je dospělej a vy mu hned říkáte, co má dělat. Jemu to úspěšně uvidíte sám, jak on získá tu sílu, protože tady má boží oko a jemu všechno se bude dařit. Vy budete mít z něho radost a tady vidím velkou lásku. Mějte se hezky a přeju synovi hodně štěstí. Dovolali jste se tady do Eze. Omlouvám se. Ano. Tak, ještě jednou se omlouvám. Moje jméno je Jolanda a cigánské karty mám celý život. Můžu vzít si jiné karty, pokud budete chtít. Mám tady tarotové karty a jestli chcete, můžu si vzít jiné karty, pokud vám to bude vyhovovat. Všechny karty mám, umím to neustále. Jestli chcete opravdu cigánské karty, nemůžu vám říct, jaký jsou přesně. Řeknou vám, otevřou vaši duši, vaši mysl, protože vy jste od jak živa na to čekali, tu dobu, tu chvíli, že něco se změní ve vás. A já to vidím, cítím, zavolejte nám na tady to číslo, nebojte se, protože teď, tu chvíli, haló? Haló, haló? Slyšíme se? No, haló, haló, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem Ivana. Ano, těší mě. A já bych se ráda zeptala jako na moje finance. Na vaše finance? Mhm. Dobře, já si na vás vezmu tady cigánské karty. Ano, děkuji. Za málo. Tak tady opravdu se mi ukázalo ty finance, tady se vám ukazuje i kněz, jestli věříte mezi nebem a zemí, do roku 2012 máte tady od kněze velký požitek, velkou vám dává požehnání, protože tady opravdu do roku 2012 vám nastanou opravdu velký peníze, po někom zdědíte, co se týče, někdo z rodiny vám ty peníze dá a vy budete z toho opravdu šťastná. Já vám přeju krásný večer a užijte si ty peníze hodně ve zdravím a lásce s Pánem Bohem. 906 70 11 11, tady je Jolanda, odpovím vám na vaše otázky. Ráda bych vám všem odpověděla, nemusíte na ní čekat, řekněte mi vaše jméno, co vás trápí, co vás bolí, protože tady jsem od... Upřímně vám tady řeknu, jsem tady poprvé, ale nevidíte mě naposled. Budeme neustále ve vysílání. O to jsme tady, aby jsme vám odpověděli vaše věžbu. A vidím, že hodně máte zlomený srdce. Nebojte se toho, protože i ten špatný člověk na každého spadne. Jak se říká, nebeská brána je otevřená. Já tady vidím vaše slova krásný, opravdu tady cítím velkou harmonii, velkou lásku, protože já jsem věřící a moje rodina jsou neustále takový věřící a cítím duchovně s nima. Taky i druhý jsou věřící a nečekejte za dveřma uzavřený, aby někdo vás potlačoval a dusil vás. Otevřte svoje světlo. Já se ptám,
Nečekejte, až vyhasnete, ale rozsvíte, jdou Vánoce, nebudete furt smutný, važte si sama sebe, nebo i ten partner, co má říct, co má dělat, jestli ta paní opravdu mě miluje, jestli ona mě tamhle nehodí zase s něčím, ale ne, já se už musím bránit, jsem taky duše a toužím po lásce, pro štěstí, jak každý chce. Dneska peníze. Dneska ten svět jenom peníze i zdraví, lásku. Já to vidím hodně na lidech, co opravdu duchovně i síla ve vás je, ale dneska můžeme si přát všechno, kdo bude chtít. Na tohleto číslo 906 70 11 11. Moje jméno je Jolanda a vám řeknu ty vaše věžbu, co očekáváte. Teď právě vy jste na tomhle tom, jestli chodí někdo ráno do práce nebo večer a má velký starosti, aby dělal pro svoje děti, aby měli ty finance a nevychází. O to jsme tady my nebo váš partner vám je nedává a čekáte, že se změní. Nezmění se. Jděte od něho pryč, nečekejte nějakou výhru v loterii, ale tady máte vy vaše světlo, protože Boží oko je tady a nebesá síla. Dobrý večer, slyšíme se? Ano. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat, můžu? Ano, prosím. Halo? Dobrý večer. Ano, slyšíme se? Ano. Dobrý večer, tady Miluše, já jsem se chtěla zeptat, můžu se... Ano. Já se ptám, jestli se můj život změní, já mám celý život bídu a smutku, jestli budu v ty penězích a jestli se něco změní. Než... Dobře, Libuše, zamíchám na vás váš osud, co vás čeká a nemine. Už podle toho hlasu tady vidím opravdu ta vaše smůla se vám lepí od těch dětských, od těch dospělostí, protože tady vidím ty finance, opravdu je nemáte, máte i nemoc. Co se týče, máte málo spánku, jste všechno vykolejenovaná. Tady vidím, Boží oko vám dává velkou sílu, ale tady vidím, že vás čeká do roku 2012-13 velká láska, velký štěstí, protože tady vidím váš rod, je prokletej a někdo vás strašně proklel, proto máte takovou smůlu. Je mi to líto, ale do roku 2012-13 váš život se změní. Mějte se hezky a užívejte si zdravíčka.